Takže ahoj, já vás zdravím u svého dalšího tutoriálu ze série tutoriálu na výtahy. Tentokrát to bude výtah už redstoneový a bude to výtah tvořený na principu pistonu a schodiště. A bude to točitý schodišťový výtah, kdy vlastně vejdete do toho výtahu, zmáčknete tlačítko a pistony vás po schodišti kolem dokola vytlačí až nahoru. Je to poměrně rychlý výtah. Není na zapojení vůbec složitý, je to velice jednoduchá záležitost. Jak vidíte, není ani zas tak velký. Na šířku má vlastně 6 bloků a na hloubku má 7 bloků s tím, že vlastně od třetího bloku nahoru už je vlastně i hluboký, jenom 6 bloků, takže jenom ten z ty první patra zabírá těch 7 bloků a pak už je vlastně o jeden blok i kratší. Výška samozřejmě je libovolná, můžete ho mít vysoký 100 bloků, jak chcete. Takže se podíváme, jak něco takového postavit. Je to fakt jednoduchý. Takže začátkem bude tady nějaká ta chodbička, do které vlezeme. Takže dejme tomu nějak takhle. Pak druhý patro si uděláme ještě. Takže asi takhle. Tady naproti budeme mít ten vypínač, kterým to zapneme. Tady na pravé straně bude ten první pís, který nás bude tlačit nahoru. Takže si ho zaděláme blokem. A naproti tomu pístu bude schodiště, po kterém vlastně vyjedeme jakoby nahoru. Tady z druhé strany bude samozřejmě ještě zeď, o kterou se vlastně zarazíme. A hnedka vlastně naproti potom z toho schodišti bude další píst, který nás zase pošle o další patro vejš. Takže si tam zase dáme píst a zaděláme ho blokem. No a naproti bude další schodiště. Takže tohle je tak nějak ten základ toho výtahu. Jak vidíte, zatím nic složitýho a teďka se pustíme do zapojení. Takže tady máme ten vypínač, takže si dáme tenhle bloček o patro vejš a dáme si tam repeater bez jakéhokoliv zpoždění. A tady si obestavíme cestičku pro redstone k tomuhle z tomu pístu. Takže k tomu pístu prvnímu povede redstone bez čehokoliv, prostě takhle rovně přímo se napojí. Tady potom na pravou stranu povede redstone zase dál. Tenhle ten redstone nebude napájet tenhle ten píst, jak se někdo může mylně domnívat. To by bylo chyba. Nýbrž, tenhle ten signál půjde dál. Tady si dáme repeater a tady už nastavíme zpoždění jeden ten dílek. A pozor, tohle zpoždění už budeme používat na všech repeaterech, který budeme používat. Takže to bychom měli tohle. A teďka si tohle zase dostavíme. A tady si to zase postavíme na úroveň tohohle pístu. A tohle už bude vedení, který povede do tohohle pístu a bude nám ho vysouvat. Takže tím pádem máme dokončený tenhle ten základ tohohle výtahu. Takže teďka, když vylezeme do toho výtahu, tak výtah nás vysune sem. Já si zapnu den. Takže teďka, jak budeme v tom výtahu pokračovat? Momentálně se nacházíme v tom patře, takže teďka zase ten princip bude furt stejný. Bude se to řád dokola opakovat. Takže tady semka se dostaneme, napravo si postavíme zase ten lepkavý píst a představíme si ho blokem. Dostavíme si to patro celý.
kolem dokola. A tady hned naproti tomu pístu dáme schodiště. Tím se zase dostáváme o další patro vejš. A zase na pravé straně od toho schodiště si postavíme další píst. Přední blok. A dostavíme zase to patro celý. Naproti tomu pístu opět přijde schodiště. Dostáváme se opět o další patro vejš. Zase si postavíme píst, blok, dostavíme patro kolem dokola. A naproti pístu schodiště. Tímhle s tím způsobem budeme dál pokračovat. Vždycky ten píst bude o jednu úroveň výš a vždycky bude o 90 stupňů vlastně otočený. Takže když byl teď tady, tak bude pak tam, pak bude zase tady, tady a bude se to furt dokola opakovat a furt pojedeme dokola a furt budeme stavět úplně stejně, jak jsem teďka ukazoval a tímhle s tím principem budeme stoupat. Teďka se podíváme, jak to zapojit. Takže, tady jsme vlastně dostavili tu základnu a teď už budeme pokračovat vlastně k tomu pístu. Takže si postavíme repeater, tady bude cesta, která nám bude vlastně vyjít signál a nad ten píst si postavíme řadu bloků, která bude souběžně s tím dalším pístem. To si celý obestavíme redstonem. A tady jsem zapomněl zase jeden dílek zpoždění na tomhle tom repeateru. Dostáváme se sem k tomuhle tomu dalšímu pístu. Zase si postavíme řadu bloků, která bude souběžně s tím následujícím pístem. Přední dáme opět repeater, jeden dílek zpoždění a zase to obestavíme kolem dokola. A takhle budeme pokračovat neustále dokola. Zase jeden dílek, zase tady je to dokola a pořád to půjde dokola, tak jak jsme si to postavili vysoký, tak tam to budeme muset dovíst ten redstone až nahoru. Takže si to vyzkoušíme, jestli to funguje, to co jsme postavili. Jak vidíte, funguje to bez problémů. Dostali jsme se úplně nahoru. Samozřejmě dobrý je, tím, že se tam pohybujete dokola, tak dobrý je vlastně výstup z toho výtahu mít naproti tomu vchodu. Takže pokud vcházíte do výtahu tady, tak je dobrý mít východ z toho výtahu někde tady. Pak nemusíte být tolik zmatený, než když bude výstup třeba tady nebo na nějaké jiné straně. Pak můžete mít trošku zmatek, když vyjedete tím točitým schodištěm nahoru, tak můžete mít trošku zmatek, kde to jste. Takže tolik asi k tomu výtahu. Já si myslím, že k tomuhle tomu není třeba zase tak nic moc víc dohrávat. Že je to podle mě velice jednoduché zapojení. Neříkám, že to je jediný možný zapojení tohohle výtahu. Určitě jsou další zapojení. Jenže mně osobně tohle zapojení přijde asi nejjednodušší. A velice snadno se staví. Posledním krokem vlastně už toho výtahu už je to prostě jenom celý nějak zamaskovat, zadělat, zakrytovat a máte krásný výtah postavený. Jak už jsem říkal na začátku, ten výtah je docela rychlej. Myslím, že tu vejšku zdolává docela dobře rychle a celkem by mě zajímalo, byl tam teďka koment nedávno u toho prvního výtahu, jestli neznám žebříky. Takže na tohle to bych rád odpověděl, ano, žebříky znám.
U mě žebříky používají především slimové, který po nich lezou nahoru. Já moc po žebříkách nechodím. A docela bych rád někdy hodil nějaký multiplayerový video, ve kterým bych, nebo nějaký porovnávací video, ve kterým vám postavím tři tyhle ty výtahy, které vám budu ukazovat, nebo nějaký výtahy, které vám budou ukazovat, a plus žebřík. Budou ty výtahy všechny stejně dlouhý, nebo stejně vysoký, a budu stopovat čas, za jak dlouho se po jakým, nebo jakým výtahem nebo po žebříku dostanu do té stejné vejšky. A jsem docela fakt zvědavej, jaký z toho budu mít výstup a jaký bude časový rozdíl. Takže určitě tohle z toho udělám, takže se těšte, bude to v nějakým dalším dílu, až dokončím ty tutoriály na ty výtahy. Teďka momentálně se s váma rozloučím, doufám, že se vám to video líbilo. Respektive ten tutoriál, budu rád za každý odběry, budu rád za lajky, budu rád za dobrý komentáře. Upozorňuji ještě jednou, dobrý a rozumný komentáře. Protože některý nesmysly, co tam občas vydávám, stane se to opravdu málo kdy. Mně připadá, že ten uživatel, který to psal, asi to zas tak moc hlavě v pořádku nemá. Nechci nikoho urážet, ale no, nebudu to dál komentovat. Takže se mějte fajn a budu se na vás těšit u dalšího výtahu. Zatím ahoj a mějte se fajn.